pomoct. Thank you.
Come on. Allez, Cédric. Ouais, c'est bon. Můžeš na tyč. Jo, můžu, to je na to. Na tu spodní můžeš na tyč. You should at least try. Teď se hodně rozhoupej, hodně, to je daleko. Tak, super, super to děláš, bez vláh. Aj, kunda. Ještě. Teď, hezky, a přitáhni se zase tamtou, bez vláh. A hodně rozhoupa. Dobrý, pěkně. Jo, promiň. A musím se dotknout té tyče na vrchu nebo skočit, nebo jak? Jak chceš, ale můžeš i spodní tyč, buď na tyč nebo za. Na spodní tyč musíš hrnout. No. Tak. Dobrý kluci? Dobrá. Dobré. Dobré, díky. Ty vole, to bylo o chlup.